dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, děkuji. Dobrý večer. Děkuju, dobrý večer, děkuju. Jsem čet, že personální ředitel Apple společnosti Apple nařídil, že všichni zaměstnanci musí chodit do práce aspoň 3x týdně. A vyvolalo to ohromnou vzpouru a pobouření řady těch pracovníků, že to vůbec nepřichází v úvahu. Tak ono v tom IT, tam se to trošku dá pochopit, tam se dá opravdu hodně věcí dělat z domova. A když jsem se tak jako zaobíral tímhletím post-covidovým fenoménem, kdy lidi objevili volno, svobodu a ještě jiný věmy, a já mezi ně patřím taky, tak jsem se dočet, že třeba jenom v Británii letos 420 tisíc lidí řeklo, že už se do práce nevrátí. Je teda pravda, jsou to starší lidi od 50 nahoru, protože samozřejmě mladí většinou si to ani nemůžou dovolit, taky nemají našetříno, taky nemají třeba aspoň osminkovou penzi, nebo já nevím co. Ale ty starší říkají, že si upravějí ty životní náklady tak, protože mají samozřejmě nepoměrně menší příjem, že zjistili, že i když mají třeba třetinu peněz jenom, tak životní styl se jim nezmění, akorát si ráno nemůže dávat snídani v řetězci a v oběd a večeři každý den v dražší restauraci. No něco na tom je, já jsem si to taky upravil, že si aspoň volno plánuju a například teď jsem prožil týden mezi kvetoucíma třešněma, nikdo mě nemohl zbavit pocitu, že kvetou z radosti země. Kde bych takovýmu zážitku přišel, kdyby nebyl ten hnusnej covid?